minimalizace zdravotních rizik prostřednictvím zajištění kvality a informovanosti uživatelů, uvolnění kapacit policie na řešení skutečných trestných činů a v neposlední řadě významný přínosy do státního rozpočtu. Právo každého člověka si pak v soukromí pěstovat a užívat jakoukoliv bylinu, nemluvím jenom o konopí, pro vlastní potřebu by pak jednoznačně mělo být součástí každé svobodné společnosti, tedy rozhodně i té naší, protože si myslím, že svobodná je. Vývoj posledních let jednoznačně dává zapravdu našim argumentům za legalizaci. Legalizace léčebného konopí, o které jste jistě slyšeli v České republice, nastala 1. dubna 2013 a stále do dnešního dne nenaplnila svůj záměr zpřístupnit konopí všem pacientům, kteří ho požadují. Konopí na předpis není pro každého snadné získat, nakonec ani mnoho doktorů konopí nepředepisuje. A značnou část pacientů odrazuje cena, která dnes z konopí, které se pěstuje v Čechách a které stojí asi 100 korun za gram, což v případě, že někdo potřebuje několik gramů denně na to, aby se léčil nebo zbavil nedu svý nemoci, tak to není rozhodně levná záležitost pro nikoho. Léčebné konopí musí být pro pacienty dostupné a pokud v lékárnách, tak zdarma nebo za symbolickou cenu. Dále tu máme nekončící, nechutnou a nemorální monstrakci proti grow shopu, která byla odstartována paradoxně jen krátce poté, co bylo legalizováno léčebné konopí, kdy byly desítky českých grow shopů obviněni a mnohdy odsouzeni za šíření toxikománie, kterého se měli dopustit tím, že prodávali legální zboží. Takový hon na určitý segment trhu nemá v porevoluční České republice období a zavání nejen nechutnou šikanou, ale i bývalým totalitním režimem. Po nedávném mimořádném zasedání OSN Angest 2016, které proběhlo na konci letošního dubna v New Yorku a na kterém se měla řešit možná změna globální represivní drogové politiky, se delegáti jednotlivých zemí dohodli pouze na tom, že se musí do budoucna lépe dohodnout. Válku proti drogám však oficiálně ukončovat nehodlají. Jednotná úmluva o omamných látkách, která globální prohibici hájí, se zatím měnit nebude. V OSN přišli pouze s doporučením, že regulace zakázaných látek by měla být více v gesci jednotlivých zemí. Když pak český národní protidrogový koordinátor Jindřich Vobořil, který Českou republiku na zasedání OSN reprezentoval, předpověděl, že legalizace v ČR může nastat až z horizontu